Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Omlouvám se za svůj vzhled, ale kvůli vám jsem nahodila aspoň řasenku a obočí. Není ještě ani 8, my vyrážíme zlem na snídaně. Ještě se potřebuju zastavit někde v Kiku pro takový ty vystřelovací konfety nebo něco takového. A taky ještě potřebuju do Teska. Ale cílem je hlavně to, aby Leon usnul, abych mohla po tom, co bude po obědě spát, všechno připravit, všechno zabalit, všechno udělat a ideálně bych si chtěla ještě uklidit. Tak my už prosím vás jdeme ze snídaně. Tamhle frajery sněd dva dortíky. Nejdřív jsem vzala jenom jeden, protože vždycky máme jeden na půl. Teď ho sněd úplně celý a ještě křičel, že má hlad. Jak se to tváří? Tak spapal dva dortíky. A klidně by myslím si dal ještě třetí, ale to už jako... Veď? Že by si chtěla ještě dortík? A co máš? Co máš za SpongeBoba? Ukáže SpongeBoba, jaký máš SpongeBoba? Jo, takhle no, vám ho ukáže. SpongeBoba máš. No, my teďko půjdeme do toho Kiku. Ještě se někam podívat. Mama! Ano, já tě poslouchám. Co pak je? Mama! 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 A ještě pak půjdeme do Teska. Viď? Mama. Ano. No, takže jedem. Jo, a ještě se mi stala úplně úžasná věc, nechala jsem doma telefon. Což je v dnešní době úplně paráda, jako. Leo, kde pak jsi? Kde pak je Leo? Tady je! Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Kde je ten Leo? Kde je ten Leo? Tady je! No. A koupili jsme tady takhle čísla. Máme tady balónky. Leo, tady nahoře. Kuk. No, tady se ještě mrknem. Tak já vám nevím. Mně se někam ztratil Leo a já nevím, kde je. Mají tady nějaký pyžámka. Vedle. Tady je. Tady je zase Leo. Paní se bude zlobit. Převazky. Hvězdičky. Tady mají krásný proutěný věci. Ty by se mi líbily do koupelny. Takový nějaký. Kde zase je? Kde jsi zase? Jo, ty jsi tady pořád. Tak tady jsme prosím vás v Tesku našli takovýhle stojan, kde jsou samý oblíbený pohádky. Tady je třeba Máša, tady tu tlapkou máme doma, je tady Pepa, princezny Mickey, Minnie, tamhle je SpongeBob, tlapková patrola, trolové. Jsi asi sednout? Máša, tady je i Tomáš. To je, viď? To by se ti líbilo. Co? Dobrý, tak nech to, nech to, nech to, nech to, jo? Nebudeš to kupovat, že ne? Ne, nebudeme to kupovat. Tady to Leo hnedka roztrháš, to ne. Šou, vrátíme to. Ukaž. Dej to zpátky, jo? Dej to zpátky, Leo. Ano, dej to zpátky. Leo? Ne. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Máša je to, já vím. No, tak paráda, děkuju. Tak si hačně do autíčka, pojedeme dál, jo? Tlapkovou máme doma. To si přesně tady to dostal ty od Ježíška. No, to si dostal od Ježíška. No. A to si roztrhal tady to. Koukej, a tady jsou šmoulové. Jsou to šmoulové? A Barbie, no Barbie ne. A tady je taky tlapková. SpongeBob je tady. SpongeBob. Je to SpongeBob? A na to si ještě malinka, ty víš? Tak tady mají takhle přáníčka. Tak vybereme tátovi nějaký přání. Hezký. Ano! Neboj. A můžeš zůstat. Nějaký pěkný.
České hity. Pak tu dneska slaví desatero pivních. Já potřebuji pro chlapa. Máme se vidět nějaké knížky. Moje srdce z lásky. Do klidu a přestaň chvátat. No, tak nevím. Kde to slavím ty, tak to se počíná. Kolik to stojí, ježiš, taková kravina. Tady hledám nějaký Y, jo? 140 korun, pěkný. Ale to taky není ono. Mladší do důchodu vrásky na čele. Tak to beru. Tak tohle to. A ještě vezmu dětem a mají tady takhle krásný jako roztahovací takový prostě paráda. Paráda prostě. Jdeme? Pozor na auta, pozor na auta. Jede auto. Tak a my jdeme ještě do Pepka se mrknout. Rychle jenom. Veď? Tak to je prosím vás přesně to, co jsem scháněla úplně všude. A tady toho mají hromadu. Dobrý. Hele, narcisto. Jdeme. Co myslíte? Hele, usnul, že jo? Takže já teď budu aspoň zabalit nějaký dárky a pak to budu holt muset udělat s ním. Chceš zpívat? No, spán se vyspinkal. Tak jsem tady pustila pohádku, abych mohla něco udělat teda. A zase tu máme, co takhle svatba princi. No, tak tady to vypadá tím takhle. Tady jsou fáborky, jsou tady čísílka. Tady máme jako balónky, dárky, přání, bombošku. A tady pak mám ten vystřelovací tento nonc. Mám to obráceně. Takhle nějak. Tady to prosím vás jsou zacvávky do zásuvek, ale to není jako dárek, to jsem jenom koupila. No, tak počkáme, až přijde tatínek a bude koukat. A ještě jsem vám chtěla ukázat hrozně roztomilou věc, kterou jsem koupila v Kiku. A to jsou tyhle ty malinkatý boxerky pro Lea. A zase, jak jinak vidíte, prostě Mickey, že jo. No, takže už začneme nějakým způsobem trénovat. Teď začne být teplo. No, tak aby jsme byli v létě bez plenu, tak má tady takový boxerky prostě. Tak už je večer. Mně nezbývá nic jiného, než tady uklidit všechny ten bordel. Všechno zamíst a tak. No.